Opravdové zločiny. Takže, hezký den želáme všem. Hezký toto, předvánoční čas. Toto je náš vánoční, neškrábla jsem tě. Vánoční smíchmajstr. Vánoční smíchmajstr, počkej, tak se dáme takhle mezi sebe. Vydrží tam. Jo. Přes, my jsme, co se týče scenérie, na to jsme hvězdy. A blíží se Vánoce, my už jsme se vybavili vánočními svetry a tak už to chudák jelen. A takhle už tu pojde až do Vánoc a bude tu s náma tady tento jelen. Takhle a chtěli bychom zdůraznit, že pokud by se jedna z nás odmlčela, mohla omdlít, protože stále trvá nepříznivá teplotní situace v našem nahrávacím studiu. Stále tady máme 25 stupňů, takže já bych chtěla vypíchnout, že jsme tady, a teď bych řekla sprostých slovo normálně, v teplejch svetrech, v 25 stupních, abychom navodili vánoční atmosféru. Takže pokud začneme rudnout, je to tím, že prostě se o nás pokouší mrtvice. Může se stát. Přesně tak. Možná může se zbarvíme do barvy tohoto jelena. Ano, může se stát. Vy, co posloucháte přes Spotify, Apple Podcast, YouRadio Talk a tak dál, tak vy máte samozřejmě výhodu, protože neuvidíte naše ksichty rudnoucí. A taky neuvidíte vánoční svetry těsně předtím, než omdlíme. Jo. A já bych chtěla začít dneska tím, že bych se chtěla bych dodat takovou opravu, jako když třeba bulvár uvede mylnou informaci a pak se jako omlouvá těm lidem a tak, tak já bych chtěla něco teda napravit z minula mužů. Já bych vám jenom chtěla říct, že odvolávám to, co jsem řekla v minulém díle, že bych se vyspala s Marilynem Mansonem. Jo. Chtěla bych tím, protože já jsem... No jen to vysvětli. Já jsem dneska totiž chystala podklady pro to, aby jsme mohli zveřejnit tu epizodu. Dneska je středa, takže předpremiéře pro naše klubáky a hledala jsem fotky k tomu a našla jsem bohužel teda aktuální fotky Marilyna Mansona. Není hezké lidi soudit samozřejmě. Nebavíme se o tom, jak ten člověk vypadá jako v reálu, ale bavme se o tom, že bude mít trošku prošlý make-up podle mě. Jakože ta konzistence ani ta barva nebyla nic moc. K tomu ty červený rty, který měl vytažený až... To mě takhle jednou namalovala, pamatuješ, ta maskérka, když jsme byli na jednom rozhovoru, tak chudák paní říkám, pojďme trošku zvýraznit ty rty a ona udělala horní netaž k nosu, tak trošku vypadá a Marilyn Manson teď ještě jako není už nejmladší, takže já bych teda chtěla říct, že ani na One Night Stand. Takže jdeme do Hejmy, jo? Jdeme obě dvě do Ondřeje Hejmy. Já to říkala. Já teda nevím, kolik je Ondrovi Hejmovi let, ale jdeme do Ondry Hejmy. Já jsem jako měla tak nutkavý pocit vám to jako sdělit, že to teda odvolávám a že teda ne. Bohužel. I když, Marilyne, ani moje pleť není v naprostý kondici, tak ani tak. Ne, prostě. To jsem ráda, že jsi prozřela. A nedalo to moc práce. Stačilo se najít aktuální fotografie, je to rozděsivý. Ani pod mě, Marilyne, ani pod mě. Ani pod mě. V polovině našeho podcastu pro vás mám tip, knižní tip. Mhm. Na to nesmíme zapomenout, tak mi to prosím tě připomeň. A v té polovině pak já dodám, já mám totiž jeden hrozně aktuální takový příběh, ono se o tom tady u nás vůbec nemluví, ale myslím si, že se začne mluvit a je to hrozně kraťunký a je to takový případ, co se týče jako sociálních sítí. A takže to pak tak nechceš ho dát hned, nebo chceš o půlce? Já jsem si totiž říkala, protože já mám jeden příběh, který nevím, jestli bude úplně dlouhý, tak jsem to schválně doplnila ještě tímhle. A ještě bych teda chtěla říct, že vám chceme strašně poděkovat, protože dneska jste nás doslova zaspamovali krásně screenshotama svých Spotify, kde jsme byli vyhodnoceni jako nejposlouchanější podcast roku 2021. A je to hrozně hezký a moc vám děkujeme za takový předvánoční dárek, že fakt to tam jste a pak to posloucháte. Já se pak hrozně dojímám a musím se přiznat, že jsem to jako oplakala a vůbec třeba nevím, když jsme takovýhle jako, nebo tak asi si taky byla na mě jako třeba, když jste nás nechali jako vyhrát podcast roku, tak já jsem třeba brečela 2 dny a brečela jsem třeba po cestě v autě. Na mě to tak jako hodilo ve vlnách, takže řidiči třeba na červený, chápeš, a já tam prostě rozmazaná úplně jako že v křeči. Co my dvě budeme třeba dělat, až budeme jako těhotný Nevím. A budeme řešit něco jako dojemného, tak podle mě to nemůžeme jako přežít, absolutně. Ne. Já jsem tenkrát plakala, když můj pejsek se poprvé vyčural venku, takže naprosto rozumím a my obrečíme vždycky všechno. Takže jsme strašně vděční a na to, jak jsme jako vždycky sarkastický a tak na tohle vlastně nám dochází jako slova. Takže jsme vám chtěli jenom říct, že si toho strašně vážíme a že vám přisaháme na naše holí pupky, že i v roce 2022 se budeme jako snažit. Ať jelenovy rohy upadnou, jestli lžem. Třeba, aby nám nespadla s tebou nohy. Tak prostě tak.
Takže děkujeme. A ještě bych měla na začátek jeden update k jednomu mému případu. Tenkrát jsem mluvila o Rodney Alcalovi, který byl odsouzený k trestu smrti. Ano, a jenom připomeň nám sériový vrah? Nebo... Sériový vrah ano. To byl, oni mu přišili celkem 7 vražd, ale ve finále jich mohl být mnohem, mnohem víc a on vraždil mezi lety 1971 až 79. A jestli furt ještě nevíte, protože to je celkem jako malý popis, tak Rodney Alcala je ten týpek dlouhovlasej, který byl v té seznamovací show. On je tím hodně známý, že on byl v nějaké tetivce, on to dokonce vyhrál, měl se sejít s tou slečnou, která řekla, že s ním nakonec nešla, že byl divný. Tak prosím vás, Rodney Alcala nakonec teďka v létě 24. července zemřel přirozenou smrtí a bylo mu 77 let. No. Takže tak, ať to máme jasno. Tak, o něj už se postará ta karma. Jo. A já teda, když už jsme u updateu případu, mám tady takový jako kratší případ, ale je to informace, o kterou vzhledem k tomu, že my točíme teď lehou lince teda dopředu, tak předpokládám, že už než to vyjde, budeme jako zahlcený, ale sledujeme to. Ghislaine Maxwell, což je pravá ruka, možná i levá, člověka, kterýho po nás chcete zpracovat. A já jsem tenkrát říkala, protože o Jeffrey Epsteinovi jsme tady mluvili tak jako zevrubně a já jak sleduju tady ty případy, že jo, jak mě to jako baví a tak jenom chci říct, že to opravdu jako monitorujem a až se uzavře tahle ta kapitola, tak to pak jako zpracujem, jo? Jenom abyste věděli. Každopádně, Ghislaine Maxwell předstoupila před soud, teď aktuálně tento týden, a říkala jsem si, že by to u nás jako nemělo chybět, i když ještě jako neznáme úplně výsledek, logicky, tak já jsem si říkala, že ve zkratce bych tady o ní něco řekla, a řekla bych nějaký jako průběh. Mám tady takovou časovou osičku, moji oblíbenou. Jo? Ghislaine Noelle Marion Maxwell. Těch jmén, víte, jakože já bych třeba taky chtěla dvě jména. Já, no. Barbora Eleanor Rosemary Beneš Krčma. Ne, já bych chtěla být, já si stojím za tou princeznou Konzuelou. Lucie princezna Konzuela. No to zní fakt nádherně. Dobrý den. Takže tak jako reálně druhý jméno by si měli třeba Viktorie. Třeba Lucie Viktorie Bechinkova. Já jsem se teď zamilovala do jména Olivia. Takže já bych byla Barbara Olivia. A já, Lucie Viktorie. Takže od teďka. A pak Bechinková Kračmová. Mezi zločinožroutama Barbara Olivia a Lucie Viktorie. A ještě bych to vrudla příjmení, já jsem vždycky měla sen, že si vezmu nějakého Mexikánce nebo Španěla, abych mohla být, jakože Barbara Hernández třeba. Hernández, to ti někdo poučí, toho se nečte. Já vím, já jsem chodila do španělštiny, jako jsem nějaká popletla. Ale, anebo třeba Fernando, něco takového, nebo Barbara Alonso, něco takového. A Alonso? A schytala jsem Čecha, no tak já nevím, co s tím budu dělat. Tak to bude tím, že nejela třeba do Mexika. Já se vydám v Mexiku, pak se rozvedu a to jméno si nechám. Já, ale to já bych i vám měla na tu svatbu, já miluju sýr a Mexikánci rvou do všeho, takže... No tak co tata Giselle? Ghislaine. Jo, když počkej, já jsem slyšela, ale na YouTube kanále, oni ji tam říká jako Giselle. Hele, já jsem se hledala výslovnost. Jakože to nejsem demet. A oni to mají normálně výslovnost. Výslovnost jsem našla na BBC, mají to normálně v závorce. Uh-huh. A je to buď to Ghislaine, anebo Ghislaine. Aha, já jsem právě slyšela youtuberku, protože jsem taky sledovala tady ten případ a mám taky mě tam něco zaujalo, nevím, jestli to řekneš, a oni tam říkali Giselle právě. Tak no, jsem z toho zmatená. Ale když si podíváš, jak to píše, když to píše G-H-I. Ghislaine. No tak povídej. No, ale počkej, když jsme u Giselle, tak já dostala update a to jsem byla překvapená, že Giselle Bündchen, my jsme tady o ní mluvili v nějakým z našich dílů, není Němka. Ne. Ona je Brazilka. Dobrý, a já jsem si myslela podle jména, že to je Němka, tak to jenom, že jsem byla upozorněna a upozornil mě na to pozor, chlapec. Takže kluci to sledujou. Hele, já ji budu říkat, budeme ji říkat Maxwellová prostě. Ať jsme jako nad věcí. Každopádně ona se narodila 25. prosince 1961 a všude jí, jako, když ji popisují jako britskou socialistku, jakože evidentně je to jako velice důležitý. A ta se teda samozřejmě proslavila nechvalně tím propojením s finančníkem a sexuálním delikventem Jeffreym Epsteinem. Ona sama je nejmladším dítětem zesnulého mediálního magnáta Roberta Maxwella, takže si nežila špatně. Se svým otcem, který už teda nežije, měla velice blízký vztah a dokonce po ní pojmenoval svůj luxusní jachtu. Lady Ghislaine. A nebo Giselle, říkajte to, jak chcete. Ne, já jsem to totiž fakt jenom slyšela, takže jsem kreten já. Ne, to ne, takhle. Tak třeba jo, tak třeba to někde takhle vyslovat budou. Tak já jsem třeba Barbora, ale říkají mi Barbara nebo Barbara. Barbara. Nebo Barbara. No,
Každopádně, ona teda po smrti svého otce v roce 91 odjela z Británie do Ameriky, kde se chtěla usadit. Pracovala v realitách a tak se taky seznámila s Epsteinem. A po vypuknutí celé té kauzy v roce 2016, tak prodala svůj dům na Manhattanu a stáhla se do ústraní. Žila teda v Hamptons, kde pak byla zatčena. Mm-hmm. Jakože v Hamptons. Wow. Jakože, to je dobrá. Wow. V sexu ve městě tam jezdili na to, na svátky, že? Jo, vidíš. Prostě jsem do Hamptons. No. Tento týden, v pondělí konkrétně, a teď já to budu počítat, 29. listopadu, stanula před soudem v New Yorku, kde teda čelí obvinění z toho, že pomáhal schánět Epsteinovy dívky a byla tak zapletená do obchodu se sexem. Ona sama od počátku popírá veškerá obvinění a tvrdí, že ty žalobci využívají toho, že ten Epstein jako nežije a mm-hmm. je vlastně nutný někoho potrestat a ona je první na snadě, nebo jo. na řadě v podstatě. A ona je ve vazbě od roku 2020 a on teda spáchal v roce 2019 sebevraždu. Zemřel 10. srpna 2019 v New Yorku, když čekal teda na svůj soud a ty obvinění, kterým čelil a kterým byly teda naházený na hlavu, tak se týkají období let 94 až 2004, což je jako strašně dlouhá doba. A mimochodem v těch obviněních ze sexu s nezletilýma dívkama byl obviněný i Andrew, což je syn královny Alžběty, to jsme tady taky sledovali, který ho nakonec zprostili všech obvinění. Trošku si myslím, že to bude smrtit nějakým, jakože znáte moji mámu? No, znáte moji mámu, to je ona. Tak kdo to je? No, takže každopádně byla tam zapojena jako spousta slavných lidí a proto se taky diskutovalo o tom, že Jeffrey Epstein možná taky nespáchal sebevraždu, ale někdo si tu smrt mohl zaplatit, protože pokud jste viděli ten dokument, tak na ten ostrov lítal i Donald Trump a má Epstein fotky s Billem Clintonem a dalšíma vlivnýma lidma a asi nikdo nechce, aby na něj prasklo, že zneužíval někde malý holky. To asi si umíme představit. Ta Ghislaine se hájí tím, že ten žalobce je hrozně ovlivněný zprávama z těch médií, že vlastně ona, jak mu byla jako blízko, takže vlastně jí do toho tak jako zapojili ty novináři, aniž by se to jako prokázalo, blablabla, prostě hájí se tak, jak jako umí. Její obvinění se týkají let teda 94 až 97, kdy měla být mezi těma nejbližšíma spolupracovníkama Jeffreyho Epsteina a další dvě obvinění ze spiknutí v souvislosti s obchodováním se sexem a obchodování s nezletilou osobou za účelem sexu se vztahují k letům 21 až 24 a BBC se podařilo vyšťourat i svědkyni. Ono těch svědků a svědkyni asi bude víc, ale do těch novin před tím startem toho soudu logicky jako nevypovídají, ale našli Sáru Ransom, která měla být obětí Jeffreyho Epsteina a ta teda potvrdila televizi BBC, že právě Maxwellová zajišťovala kontakt s těma dívkama a v podstatě, když to řeknu blbě, tak byla jako pasák jejich v podstatě. A já tady mám teda nějakou osu právě sestavenou podle zpráv z BBC a CNN, protože ty zahraniční média se tomu věnují jako dost podstatně a i dělají jako přepisy od toho soudu. 6. července 2019 je finančník Jeffrey Epstein zatčen v New Jersey po návratu z Francie soukromým letadlem. Federální obvinění viní teda Epsteina z obchodování v rámci rozsáhlé sítě nezletilých dívek za účelem sexu a 36 dní, jenom 36 dní potom, co ho zatkli, tak se zabije v tom vězení. 3. července 2020, takže v podstatě po roce, zatknou Ghislaine Maxwell a ona je teda zatčena po tom, co se přestěhovala z toho Manhattanu a je obviněna z toho, že teda pomáhala Epsteinovi pečovat o jeho oběti. Žalobci tvrdí, že ke zneužívání mělo docházet po celém světě, protože ten Epstein měl ty sídla tak jako rozesetý. Ona prohlašuje, že je nevinná, ale soudce propuštění na kauci zamítl s tím, že by mohla utíct. 29. březen 2021, takže se jako posouváme, byly zveřejněny ty obvinění, byly vzneseny dvě nový ze spiknutí v oblasti obchodování se sexem a obchodování s nezletilými a přidávají se už k šesti, kterým čelila od toho roku 2020. V podstatě, když to řekneme jako lidsky,
tak si to jako asi umíme představit, že jo? Tak viděli jsme, nebo ten dokument i to obvinění toho Epsteina je jako jasný a ona mu měla schánět ty nezletilé dívky s tím, že hele, my vás odvezeme tam a tam za účelem nějaký brigády a práce a pak s nima byli zavřený někde na nějakým jako ostrově, kde byli zvaný na večírky a ten Epstein měl prodávat těm zbohatlíkům a dalším jako kamarádům a politikům a tak dál. A ona to pomáhala krýt. To je to gro těch obvinění. Žalobci teda údajně už mají 4 oběti. To je zpráva z 29. března, jo? A ta oběť měla být zneužita v roce 2001, kdy jich bylo 14 let. Ta Maxwellová stále to obvinění popírá. 23. duben 2021 Maxwellová poprvé stanula před soudem a vyslechla si všechna ta obvinění a všechny je popřela. A 29. listopad 2021, což je teď, tak začal ten soud v New Yorku a ona tam teda čeká celou dobu v té vazbě. A začátkem listopadu oni vybírali tu porotu, protože už jsme viděli u O.J. Simpsona, že ta porota hraje jako obrovskou roli tady v těch soudních sporech. Myslím si, že bohužel pro ní ty lidi budou tak strašně ovlivněni těma médiema a úplně by stačilo, kdyby viděli ten dokument, tak přece, že budete sedět v té porotě, tak v životě nemůžete říct, že ta ženská za nic nemohla. Jakože minimálně, i kdyby jsme otočili zrak od všech těch obvinění, tak minimálně o tom věděla a nikde to nenahlásila. To by mi jakoby úplně stačilo a představa, že mám jako dceru, který je 14 a dostane se takovýmhle prasákům do rukou, tak je to jako strašný. Každopádně ta porota se vybírala poměrně dlouho a vybírala se ze 600 lidí z New Yorku a nakonec teda vybrali 12 členů té poroty, je ustavená a právě 29. listopadu poprvé zasedla u toho soudu, takže my to pro vás budeme sledovat a až budeme vědět, tak vám to řekneme. Ale jediná škoda je ta, že oni, to jsem právě četla v rámci toho, nebo jsem slyšela tu youtuberku, která dávala tady ty updaty k tady tomuhle případu, že to nemůže, dělá se to, prostě to bude za zavřenými dveřmi ten soudní proces, že tam nemůžou média. Ale novináři tam byli. Fakt, ona to právě... To má přepis od toho soudu. Mají přepis, ale že oni tam jako nemůžou u toho přímo jako, nemůžou, není to nějak medializovaný, že ona to chce prostě, a navíc ještě, jak je ta třeba covidová doba, tak právě řešili, že jak se řeší jako spousta jiných věcí, tak tady na ten případ jako ta veřejnost trošku jako zapomněla a snaží se to dostat co nejvíc do podvědomí, aby se tady na tohle jako nezapomnělo. Ale někoho tam evidentně ale barčí pustit museli, protože na tom BBCčku mají přepis jako, to asi jo, jak ale... probíhá ten soud. Nevím, jak kamery. To možná ne, no, kamery, ale někdo z těch novinářů tam jako být musí. Tak tam asi někoho přepisujou. Pustí, no, ale že nebude to prostě narvaná síň médiama, což si myslím, že by zasloužila ještě tady ten stres u toho. No tak ty velký média tam budou mít to zastoupení, tak já se pamatuju, když třeba Novinky a dělali přepis od soudu s Petrem Kramným, já jsem u toho seděla fakt 2 dny a četla jsem to jako všechno, takže si myslím, že ono to možná úplně stačí jako pro ty informace. Ale každopádně budeme to pro vás sledovat. Tak, a teď pro vás mám příběh o Tiger Lady. Tak kdo? Tiger Lady. No, já jsem o ní taky neslyšela. V roce 1991 16-letá dívka rozšířila seznam žen, kterým se říká Jane Doe, tedy žen, který nejsou identifikovaný a neznám jejich jméno. Její tělo bylo nalezeno u dálnice 80 poblíž hranic New Jersey a Pensylvánie a protože potřebovali, aby to nebylo jako Jane Doe jenom, tak jako jsme tady měli třeba oranžovou ponožku, tak ji začali lidi přezdívat Tiger Lady, protože měla tetování na lýtku, kde měla zvětšeného bengálského tygra. A taky takhle začali říkat a od toho roku 91 prostě policie pátrala a tak a nevěděla. No a já jsem na tu informaci narazila teď, protože teď v listopadu oznámil žalobce Jim Pfeiffer ve Warren County v New Jersey na tiskové konferenci, že ji identifikovali díky DNA a zjistili, že se jedná o Wendy Louise Baker a oni teda odebrali z jejich kostí to DNA, dali to do té databáze a byli schopni dokonce nalézt jejího strýce, kde si ho Bakera. A ten teda spolu s dalšíma členama rodiny poskytl policii ty rodinné fotky a tak a opravdu, že se to teda, oni jsou schopní, že podle té kostry a tak sestavit nějaké identikity, že teda to odpovídá. A oni se v té době samozřejmě, když pátrali po té dívce, jako potom méně a potom o koho se jedná, tak oni se upnuli právě na to tetování. A ten šerif právě říkal, že se hrozně
v podstatě, že to byla jako jediná stopa, takže oni, jako jejich jediná práce byla taková, že oni objížděli tetovací salony a ptali se prostě, hele, nedělal jste někdo tohle tetování, nevíte, kdo je ta holka a jakoby nic. Každopádně oni zveřejnili i to tetování v médiích a lidi měli posílat tipy a díky těm tipům těch lidí se paradoxně podařilo dopadnout sériového vraha, Joela Rifkina. A ten teda s tou vraždou neměl evidentně asi nic společného, ale dopadli teda sériového vraha, ke kterému se taky dostaneme, mm-hmm. protože to mě tak jako vede jako k návaznosti. No ale díky teda DNA zjistili, kdo je teda Tygří Lady. Rodiče už nežijí, ale ty příbuzný, četla jsem jako nějaký citace v novinách, že teda cítí vděk, že konečně ví, co se stalo s jejich příbuznou, což je samozřejmě super, ale ten její strýček právě říkal, že tím, že oni nedostali žádnou zprávu, že by, jak si je s něma nikdo jako nespojil, tak oni doufali, že někde žije. Jo. Že to nebylo jako, že by si mysleli, že někdo zabil, nebo že by se v té době v jejich okolí jako vyšetřovalo nějaký jako další zmizení, nebo nějaký další vraždy a tak dál. Takže on říkal, že to je takový to, naděje umírá poslední, takže jako doufali, že žije. A ta policie teď teda prohlásila, že na vyřešení případu zbývá odvíc spoustu práce a samozřejmě musí zjistit, co se teda odehrálo, co se jich stalo, kdo jí teda zabil, protože oni tvrdí, že podle toho, v jakém stavu to tělo jako našli, že věří tomu, že šlo o vraždu. A, ale díky tomu, že mají už jakoby to jméno, mají nějaký fotky, tak jsou jako schopní to zveřejnit, což taky udělali, a hledají informace. Mm-hmm. A v dnešní době těch médií a tak, tak vždycky někdo něco musel vidět. Takže jasně. Doufáme, uvidíme a možná tady budeme mít další rozpletení. Každopádně máme její identifikaci. A já jsem se koukla i na Joela Rifkina. A Joel Rifkin, ten by se možná víc líbil tobě a víc by se hodil k tobě než ke mně, podle toho, co předváděl, ale k tomu se dostaneme. Joelovi rodiče byli velmi mladí, když se narodil. Oba ještě teda studovali vysokou školu. A on se narodil 14. února 1959 a když mu byly 3 týdny, tak ho dali k adopci. Ujal se ho mladý pár z Long Islandu a ten pár teda pak o 3 roky později adoptoval ještě dceru Jen. Ve škole patřil spíš k podprůměrným žákům a navíc byl spíš jako těžší typ, takže měl jako problém zapadnout do toho kolektivu. Nemohl hrát, oni v té Americe hodně řešit takový ty týmový sporty, že jo, fotbal a podobně a být v tom týmu školním a on teda do žádného nebyl nominovaný, protože měl nějak jako špatný držení těla a že hůř chodil, že toho jako vyautovalo a tím se mu samozřejmě zúžil ten okruh té oblíbenosti na té škole, takže tím dost jako trpěl. A přestože měl IQ 128, což jako není málo, tak trpěl dyslexií, kterou v té době mu nikdo jako nediagnostikoval. Takže oni se mu jako smáli za to, že třeba neumí číst nebo psát. Dyslektik neumí číst a psát? Číst asi. Mm-hmm. A dysgrafik neumí psát. No, takže to byl takový jako boj v té škole. Po základní a střední škole nastoupil na univerzitu v New Yorku, ale ty studia tady ještě jako vzdal a v podstatě protože se té škole moc nevěnoval, k tomu se dostanu za chviličku. A začal se pak jako po té škole živit jako zahradník, aby měl jako nějaký peníze. A dostáváme se k tomu, že prostě přesně tohleto dětství, ta školní docházka, ta šikana už prostě vás nějakým způsobem, jako samozřejmě, že 99% lidí, kteří tohle zažijou, pak jako fungují normálně, ale jeho to evidentně formovalo k tomu, že to bude chtít někde jako filtrovat. Tyhle ty křivdy a to trápení. A kvůli tomu, kvůli ty šikaně a kvůli nějakým těmhle těm problémům, tak se začal do sebe uzavírat naprosto logicky a začal si vytvářet takový svůj jako vlastní svět a začal snít o znásilňování žen a taky o tom, že na nich jako bude provádět různý jako násilí. A nejvíc ho podle něj ovlivnil film Alfreda Hitchcocka Frenzy z roku 1972, kdy po shlédnutí toho filmu začal jako snít o tom, jaký by to bylo uškrtit jako prostitutku. Konkrétně jako tu prostitutku, ne jako že náhodnou ženskou, ale vyloženě, že si prostě zaplatíš ženskou na sex a tu uškrtíš. A on pak od těch rodičů dostal svoje první auto. Takže ho jako využila, jezdil po těch ulicích a tak a začal prostě si kupovat ty prostitutky. V autě se hezky užíval a tak. A
právě to, že trávil spoustu času s těma prostitutkama, tak neměl moc času na tu školu, takže proto se na ně jako vybod. A aby měl ty prachy na ty prostitutky, tak začal i jako pracovat. A velký zlom nastal v roce 1989, on z té školy odešel v roce 84 a pět let potom, tak furt si tak jako fungoval nějak, dělal tu zahradničinu, vydělával nějaký jako peníze, kupoval si ty prostitutky a v roce 89 se rozhodl, že na čase jako posunout se dál. Trošku si to jako užít víc, to, co ho jako lákalo. A využil chvíle, kdy jeho matka vyrazila na služební cestu, takže byl v tom baráku sám. Mm-hmm. Takže sedl do auta, vyrazil na lov a vyzvednul si po cestě mladou prostitutku Heidi Belch a oni říkali Suzy, takže někde se uvádí jako Suzy, ale jenom jí tak říkali. Odvezl si ji k sobě domů, tam ji měl jako být a když se bránila, tak ji uškrtil. Což jako do téhle chvíle taková normální vražda. Mm-hmm. Na to jsme zvyklí. Ale on její tělo rozřezal, vytrhal jí zuby, uřezal konečky prstů, máme to tady, že identifikace. A pozor, hlavu vložil do plechovky s barvou a nechal ji na golfovém hřišti v Hopewell v New Jersey. Do řeky East River pak hodili její trup a paže. 5. března 1989, a ten údaj konkrétní mě jako, jsem si říkala, no dobrý, na 7. jamce golfového hřiště byla teda objevena ta hlava v té plechovce. Nějaký golfista tam prostě našel. To nechceš. A 8. dubna 1989 byly nalezeny nohy a zbytek trupu. Asi o rok později si Joel Rifkin vyhlídnul svoji druhou oběť. I tentokrát se teda jednalo o prostitutku z ulice. S tím, že on mezi tím ty prostitutky si evidentně jako kupoval, ale dokázal nějakým způsobem jako odolat a držet v sobě tady ty pudy. Jeho matka byla opět na služební cestě, on si teda dohodl s Julie Blackbird, což byla ta prostitutka, měli dům pro sebe, takže si tam jako přivezl, večer proběhl standardně, no ale nad ránem prostě vzal Joel do ruky nohu od stolu, začali bít tou nohu od stolu. A pak ji teda uškrtil, stejně jako tu Heidi, a i tentokrát se teda rozhodl zbavit důkazu rozřezáním těla a tentokrát, prosím vás, ty kusy toho těla zalil betonem do kbelíků. Ty pak naházel do řeky a Brooklynského kanálu. Mm-hmm. Jako, když se nad tím jako zamyslíte i jako z technického hlediska, musel být velice dobře připravený, protože já mám doma třeba jeden kýbl, do kterého nalejvám vodu, když jako myju podlahu. Takže když bych se rozhodla jako někoho rozřezat, tak budu mít dost málo jako prostoru. Nehledě na to, že nemám úplně sadu nalití betonu, že bych si to jako namíchala, víš, pane Lorenz, a pak to jako zalila do těch kýblů, tak na to úplně připravená teda nejsem, no. V roce 1991 začal podnikat v oblasti terénních úprav, takže on dělal jako nějaký větší takový jako zásahy, ale měl na to potom samozřejmě nějaký jako prostředky a prostory na uschování těch věcí a podobně, takže tam dokázal schovávat těla v tom svém skladu, dokud se jich neměl kde zbavit. Mezi jeho oběťmi, které se teda podařilo identifikovat, byly prostitutky Barbara Jacobs, Mary Ellen DeLuca a Jan Lee. A osudovou se mu stala Tiffany Bresciani. To se 24. června 1993 vyzvedl teda na ulici opět jako prostitutku. Na Manhattanu to bylo a Tiffany v té době byla ve společnosti Davea Rubinsteina, což byl její partner. Mm-hmm. A ona mu řekla, hele, tak já budu prostě za půl hoďky max zpátky. Jo? Ten Joel nevěděl, že ona se teda někde rozloučila jako s frérem, mm-hmm, evidentně a řekla mu, hele, tak já přijedu za chvilku. No a když se nevrátila, tak Rubinstein zavolal na policii, tam podal popis auta, což byl teda pick-up Mazda z roku 84 a popis řidiče. Yeah. 28. června 1993, takže o 4 dny později, auto stejného popisu zastavili policisté hlídkující na Long Island's Southern State Parkway. Auto nemělo SPZ-ku, což jako je taky trklo. A tak ho zastavili, identifikovali, řekli, tak my se tady porozhlídneme. No a co chlapec neměl v autě? Mrtvolu. Pod plachtou mrtvolu. Čtyři dny tam vozil, přátelé. Fuj. No nevím, a ještě byl jako, bylo léto. Fuj, tak jako, sorry. No ne, jako v rozumí. Mě tam smrdí jenom kafe v létě, no, když na tam zapomenu, nech, jako 2 dny. Jako, no, oni ho teda zatkli, on se přiznal k vraždám 16 žen. Některý by si s ním... Podle té policie samotný bez toho přiznání jako nespojili. Jo. Že on vyloženě se jim jako napráskal. A pak teda přihodil ještě jednu a to měla být ta Heidi, kterou si s ním nespojovali vůbec, takže nakonec teda je podezřeli z toho, že
měl spáchat 17 vražd, ale to teda řekl on. Nahlásil ty jména, který si pamatoval, dokonce nakreslil i mapy, a to já jsem, to je zase ten moment, kdy já psala Barče, jestli jsme ho nedělali, protože ty jste měla taky fišáka, co kreslil ty mapy. Ty, ale ty mapy kreslil třeba už minimálně 5 seriových vrahů. A já právě si říkám, ty jo, mapy, a teď si nedělám teda chlapíka, který už jsme jako dělali, no prostě. Takže kreslil mapky, asi teda nebyly moc jako umný, ale teda, aby mohla policie najít ty těla. Ale ani ta spolupráce a ty přiznání mu teda u soudu nepomohly. V roce 1994 byla shledána vinným z 9 vražd, kdy teda našli těch 9 těl a nějak jako identifikovali, takže to bylo jako průkazný, protože zbytek se mohl vymýšlet, že jo, když jsme tady měli smiley face killera nebo happy face killera, tak ten řekl, že jich bylo 200 a to taky jako těžko budete prokazovat. Každopádně byl teda odsouzen na 203 let až do životí, takže pokud se dožije 200 let, tak se odsedí 200 let. Doufejme, že se nedožije 203 let. No a vězenští úředníci se v roce 1996 rozhodli, že on je takový jako rušivý element v tom vězení, že prostě jim tam trošku narušuje morálku a že v té době docela přitahoval i jako novináře, takže se rozhodli, že bude na samotce, takže on trávil v tom nápravném zařízení Etika o samotě 23 hodin denně, což jako takhle, když se bavíme o těch trestech, tak jako 23 hodin denně samotka, to si myslím, že kdyby dali jako každému, není na to prostor samozřejmě ani kapacity těch věznic, tomu jako rozumím, ale ta představa, že jsem jako 23 hodin denně pěkný po teror. Zbytek svýho života jako v těch představách jako sama, je strašný. Je strašný. A on teda v tomhletom režimu byl 4 roky. To mě už by hráblo. Potom byl převezený do jiného nápravního zařízení v Clinton County v New Yorku. A on teda se pokoušel podat žalobu na ty úředníky, že ho tím jako šikanovali, že to bylo jako proti lidským právům a tak, ale jsou teda zamítnul tu žalobu, že ta samotka prostě byla zasloužená. Mm-hmm. Teď už teda evidentně na samotce jako není, ale bude teda sedět po zbytek svého života. To byl takový jako kratší příběh, ale říkala jsem si, že je to právě jako zajímavý, že se to navazuje na tu Tiger Lady, kterou jako identifikovali, což je prostě aktualitka, no. Ty brďo, tak super, no. Tiger Lady. Takže mě těšilo a teď ty. Tak jo. Kamera, klapka, Jelen. Vánoce jsou tady. A já mám pro vás, ještě nezačne Barča, a konkrétně pro tebe mám tip. Protože miluješ seriál Narcos a miluješ Pabla Escobara a už jsme ho tady několikrát naťukli, tak tentokrát pro vás mám knížku, která by vám neměla uniknout. Jmenuje se Hon na Escobara a vyšla teď v prosinci a je to v podstatě, pokud jste viděli Narcos, tak o to víc vás to bude zajímat, pokud ne, tak do toho děje vás uvede ta knížka jako sama, ale nemusíte si říct, jakože tak jsem viděl seriál, knížku už nepotřebuju. Ale je to opravdu vyprávění o tom, jak se pokoušeli dopadnout v Kolumbii Pablo Escobara a je to vyprávění těch agentů, kteří to měli na starosti, toho Javiera Penny Peňa. A ještě vyskloňu Javiera Penny, asi teda, Penny. A Steva Murphyho. Tak tyhle dva chlapíci měli teda za úkol dopadnout Pabla Escobara, nebudu říkat nic víc, ale už jenom ten nápad, to jako vydat knižně, je skvělý. Takže Hon na Escobara doporučujem a je to prostě, dostanete se do toho zákulisí a do té operace, jak teda šli po Pablu Escobarovi a je to strašně zajímavý. Ty bláho, tak to zaujalo i mě. No právě, já jsem si říkala, že tebe to bude zajímat ze všech nejvíc. Děkuji za tento tip. Takže Hon na Escobara. Začnu číst na nový rok. Viď? Já psá na starý kolena. Na nový rok. Na nový rok Hon na Pablo Escobara. Ty jo, tak to moc děkujeme, mám radost. No, takže si to můžete pořídit, ještě to možná stíháte i k Vánocům, pokud posloucháte teda ještě teď. Jo, to se dá ještě stihnout. Tak googlete, pořiďte si, doporučujem. Tak jo. No a já teda dneska budu mít samozřejmě příběh, ale na začátek jsem chtěla říct, protože sleduju samozřejmě TikTok a podobné věci, takže tohle mi nemohlo uniknout. Je to prosím vás jeden případ, který se stal teď nedávno a je to celkem drsný. Jeden muž určitý, jmenuje se Al-Nasar Abu Labat, 29 let a ten kluk působil, nebo spíš chlap, působil na sociálních sítích a natáčel na TikTok, měl taky YouTube kanál a na TikToku byl fakt jako hodně známý, protože tam měl přes 1 000 000 fanoušků a na YouTube měl taky 100 000 odběratelů. A jestli vás zajímá třeba, co dělal za content, tak ten byl postavený na imitacích slavných osobností nebo napodoboval nějaký charaktery z filmu a podobně, takže jako showman, ale nebylo to úplně všechno tak, jak se zdá. Protože Ali
měl manželku. Ta se jmenovala Anu Labat a byla teda stejně stará jako on, 29 let. A mají teda spolu 5letou holčičku. A i když teda měli dítě a on měl úspěch a ona byla fakt nádherná. Takže a když měli nějaký fotky společný, tak takový ten dokonalej pár, jo. Můžu si ho vygooglit? Vygoogli si je. A odemkneš mi prosím telefon. On se tam jmenuje, já jsem tady googlila. Já bych chtěla vidět, víš, jak vypadaly jako spolu. Ali, hele, já to nevím, jestli to napsaný správně. Hele, tady. Ali Nasar Abu Labat. A dej tam obrázky, jenom jsou spolu. Jo, už to vidím. Já už to vidím. No ale, no. Jako fakt hrozně, taková ta brunetka, černý velký oči, no, hezká no. Holka, no. On takovej ušoun, ale shodili se k ale sobě. Asi taky bude mít nějaký charisma, jakože. No, ale nevím, pro mě už ten člověk nemá absolutně žádný charisma a je to pro mě bezpáteřní člověk, protože jejich manželství teda úplně neklapalo a měli doslova rozvod na spadnutí, konkrétně teda ta Anna už podala žádost o rozvod, začali to řešit už jako právníci a roli tam prý mělo hrát i nějaký domácí násilí, dokonce jsou i nějaký lékařský zprávy té Anny, který to potvrzují a u těch útoků prý byla přítomná i ta jejich malinká dcerka. Každopádně ti dva teda nebydleli už spolu, protože se blížil jako nějaký ten rozvod, rozvodový papír je na stole a ona mu dala ultimátum, že do 18. října 2021, takže letos, se musí odstěhovat z jejich bytu, protože podle všeho asi měl patřit jí nebo ona platila nájem. Nechala ho tam, vzala dítě a zatím bydlela jinde. No a ten rozvod, nikde jsem se nedočetla, z jakého důvodu to bylo, jenom jsem se dočetla o tom domácím násilí, ale prej ten Ali nabyl jako podezření, že ho ta manželka opustila taky kvůli tomu, že si našla jinýho muže. A měl podezření, že to bude její kamarád, který se jmenoval Rayburn Baron a tomu bylo 28 let, takže taky mladý kluk. No a tak začal svoji manželku stalkovat. Zjistil teda, kde bydlí. Zjistil, že bydlí v San Diego v apartmánu v 36. patře, krásný luxusní byt. A on oba dva stalkoval jako hodně dlouho a nakonec teda do jejich bytu vtrhl a tam třemi střelnými ranami toho Rayburna zastřelil zblízka. Ne, ne. Ano, trefil ho do krku, do zad a tváře a tu svoji ženu střelil přímo mezi oči z bezprostřední blízkosti. Jako masakr. To kecáš. Ne. A ta policie teda ho zadržela a prý se teda policii přiznal, svěřil se taky s tím své matce, že to opravdu udělal, ale když pak proběhl soud, tak řekl, že je nevinný, naprosto svoji vinu popíral a vzal to zpátky, to, co řekl při tom výslechu. Ale dobrá věc je ta, že jsou prosím vás svědci. A svědci jsou takový, že tam samozřejmě byli sousedi, kteří slyšeli výstřely a viděli ho odcházet z toho bytu. A navíc je teda zachycen i na kamerových záznamech. A teď je teda ve vazbě, bylo mu zamítnuto propuštění na kauci a ten soud bude ještě probíhat, ale v Americe je to teda velký téma. Je to no velký bláho, téma. Tak jsi měl takovýchhle followerů, tak ho no, musel znát. Já jsem ho teda nenašla nikde, já jsem si ho zkoušela vyhledat na tom TikToku. Já si možná myslím, jestli třeba ten jeho účet nebyl nějak jako zablokovaný, aby se ty lidi na to nemohli dívat, protože jsem to viděla jenom zprostředkovaný skrz jiný uživatele, že ho tam jako označovali a dávali tam ty videa s ním. No takže to budu sledovat. Protože tady ten případ, já si myslím, že pak by se třeba k nám dostalo a tady není jako moc co o čem jako povídat, je to jako krátký příběh, ale tak, abyste věděli, no, budu ho mít v hledáčku zmetka. No ty bláho, ne každý slavnej to ukočíruje, evidentně. No. Takže tak. Uf. No ale moc jenom oddychnem. Ty jsi dneska tady měla rozřezaný těla a já mám dneska taky masakr. Ajaj. Dnes... Takhle, obě máme dneska tu laťku vysoko. Můj dnešní zločinec je David Kane, ten žil teda v Dublinu, nebo ne v Dublinu, kousek od Dublinu, v Irsku, v městečku Drumner. A byl teda součástí... Městečko Brbe? Drumner. Já jsem rozuměla, já mám dneska vymleto a znělo to jako Brbe. Ne, Drumner. A byl teda součástí jedné místní bandy, se kterou trávili většinu svého času, ale nebyla to úplně taková ta banda, které chcete, aby se vaše dítě chytlo. Oni každý den pili alkohol, experimentovali s drogama a většina těch děcek, jim bylo prosím vás v tu dobu okolo 16 až 19 let, tak už byli závislí na alkoholu a drogách. A sám David tak byl od 13 let závislý na drogách a alkoholu. Asi se ptáte, co jeho rodiče? Jeho život. Tak prosím vás, co se týče jeho života a nějakého vyrůstání a rodinného zázemí, naprostá katastrofa.
Oni ho v 15 letech vyhodili ze školy právě kvůli alkoholu a drogám, protože nechodil do školy, nebo když tam přišel, tak byl sjetej nebo ožralej, prostě strašný, takže ho vyhodili. Dokonce byl teda taky sám na nějakých odvykačkách, ale nikdy to nepomohlo, bylo to ještě horší, čím byl starší a neměl žádnou práci, takže jenom kradl, neměl permanentně prachy, takže dával různý věci jako do zastavárny, prodával nějaký železa, co našel v nějakých fabrikách a takhle to tímhle tím způsobem nějak sháněl peníze. Měl teda ještě 4 sourozence a ta jejich rodina byla strašně divná. Oni totiž, já jsem čekala, že třeba to byly nějací, jako, že tam bylo třeba nějaký týrání, jo, nebo nějaký otec násilník. Ta rodina to prostě, oni prostě byli takhle vychováváni a byli takhle divní, protože ti rodiče kradli taky a byli to v podstatě jako zločinci. A těm dětem dávali celý život jako příklad toho, že kašli na práci, není to absolutně důležitý, prostě čoruj. Aha. To je to nejlepší, co můžeš. Takže vlastně jim to přišlo normální. A ty rodiče se o ty děcka nějak jako nezajímali, takový ty vlčí děcka, co jsou prostě od rána do večera venku, pak přijdou domů, rodiče jim dají maximálně najíst a nezajímají se jako co škola, co kamarádi, nic. Ten jeho tatínek, tak to byl teda pěkný zmetek, protože byl dokonce členem jednoho kriminálního gengu. A nebyl to teda gang, co by třeba vykrádal nějaký obchody a podobně. To fakt byli jako hrozní lidi. Oni dělali to, že unášeli lidi a unesli třeba děti někoho vlivného a pak se z něho snažili dostat peníze, nebo třeba unášeli příbuzný nějakých lidí, co pracují v bankách, aby odtam odnesli peníze a vlastně nutili ty lidi k trestním činům. Takže tohle to dělal, prosím vás, jeho tatínek a netajil se tím. Takže veškerý peníze, co tady tahle rodina měla, tak byly z kriminální činnosti a vůbec se tím netajili. Teď se přesuneme do 23. února roku 2008. Ten den tak šel David a celá jeho parta nejlepších kamarádů hned ráno ven. Ráno, prosím vás, šli ven, aby se opili a zdrogovali jako vždycky. Bylo jich celkem 5, 3 kluci a 2 holky. Byla teda sobota, oni zašli do místního obchodu, tam si koupili vodku, víno, pivo a šli ven. Já upozorňuji, že jsme v Irsku v únoru. Tam musela být strašná kosa. A oni se šli sednout ještě k nějaké vodě, takže trojnásobná kosa. Ale jim to bylo evidentně jedno, seděli tam hodiny a hodiny, u toho teda kouřili marihuanu, pili tu vodku a házeli do sebe jeden Xanax za druhým. Takže počkej, takže tráva, vodka a Xanaxy. Jo, Xanaxy zapíš vodkou. A do toho si dáš ještě brko. A ještě tam máš pivo a víno. Počkej, no ne, ale jak mě by to zabilo, no právě. Mě to zabilo. Jako, nevím, jakou měli třeba nějakou hranici snesitelnosti, když tohle to dělali od svých 13, asi ne teda v takové velké míře, ale já ti nevím, jestli jakože u těch Irů bych pochopila třeba ten alkohol, tak to se tak jako říká, no, že oni za to mějí vzít, ale jakože... To je hrozný. A prý teda sám jako říká, že ten den si dal něco okolo 15 až 20 Xanaxů. Oh. A že si to jako už nic takhle jako nepamatuje, kolik jich přesně bylo. Takhle teda v té zimě tam vysedávali až do 3 hodin odpoledne, takže fakt hodiny tam seděli. A pak se teda rozdělili a ten David tak měl ještě jiný plány se svým kamarádem, ten se jmenuje Sean Kio, a šli najít něco, co by mohli vykrást. Potřebovali prostě prachy na drogy. Takže ti dva se rozhodli, že půjdou prostě pátrat, co by mohli ukrást, a šli do vedlejšího městečka a tam narazili na opuštěnou továrnu, vlezli tam, pokradli tam nějaký jako součástky a věci, které by třeba mohli někomu prodat, a zjistili, že už se tam nic moc jako dělat nedá, tak si udělali zase sedánek, jo? Zbytek party šlo o jednoho kluka a 2 holky, tak se rozhodli, že se půjdou někam najíst, jo? Šli do místní restaurace, bylo to spíš, mě to přišlo, jak třeba, kdyby si šla do okýnka pro pizzu, takový to jídlo, co si vezmeš sebou, jo? Tam si vzali to jídlo a začali to jíst před tou restaurací. Dám ještě jeden dodatek. Tady ten kluk, co je s těma holkama, tak je bratrancem toho Davida. To tam se hraje velkou roli. Jedli teda to jídlo před tou restaurací a z té restaurace vycházel pán, který omylem jako vrazil ramenem do toho kluka. Jo, úplně omylem jako do něho vrazil, stane se to každému. Jenže on, jak byl asi opilej a světej, tak byl strašně agresivní. A začal teda na něho řvát a vyostřilo se to až tak, že ho začal mlátit. A nakonec se teda do něj pustili i ty holky. Takže všichni ty 3 parchanti mlátili toho chudáka, kopali do něho, mlátili ho a v ten moment jelo okolo auto. A já si říkám,
konečně spása. Prosím vás, pravý opak, protože v tom autě seděl strejda toho kluka, co mlátil toho chudáka na té zemi. No a je to jeho strejda, takže to byl samozřejmě otec Davida. Ten, co dělal tu kriminální činnost a měl ten gang. Takže nejhorší rodinná konstelace ever. Takže vystoupil z auta, odtrhl toho svého synovce a pustil se do toho chudáka na té zemi. Bezmyšlenkovitě ho začal mlátit, chytl ho, švihl s ním o zeď, pak s ním praštěl o zem a nechal ho tam, sel do auta a odjel pryč. Jo? Ten pán byl, prosím vás, 26-letý Polák, jmenoval se Paul Kalita a on žil v Irsku 10 let a on tam odjel za prací a během toho, co se pak vracel do toho Polska, tak on si našel přítelkyni v tom Polsku a oni se dohodli, protože oni požádal o ruku. A oni se dohodli, že on ještě chvilku zůstane v tom Irsku, on tam pracoval jako automechanik, takže se tam vydělával hezký peníze a domluva byla taková, že tam prostě ještě bude, vydělá prachy, vrátí se a bude veselka a zůstanou spolu v tom Polsku. A on měl právě takovou rutinu, že každou tu sobotu chodil tady do té restaurace a bral si sebou jídlo domů, jo? To, aby jsme věděli, my jsme slyšeli nějaký úplný šum, teďka jsem se úplně lekla. Prosím vás, my tady máme paní uklizečku a ona vysává tady za dveřma, proto se tady tak jak usmívám, protože paní to pojala jako, že teda pojďme, grunt, ale už jde pryč. Byla to z gruntu. Takže jenom, abyste měli představu, o koho šlo, on teda naštěstí po tom, co ho domlátil ten otec toho Davida, tak začal utíkat z toho místa a ty holky byly třeba jak běsný prej, že oni vzali nějakou skleničku a hodili po něm jako tu flašku od vína, jako magoři. Ten Polák, ten Paul, když přišel pak domů, tak samozřejmě jeho kamarádi, respektive spolubydlící, měl tam dva spolubydlící, tak si všimli, že je dobytej. A samozřejmě se ptáš, halo, co se ti stalo, seš jako od krve, seš domlácenej. A on se prej choval strašně jako divně, jak kdyby se mu chtělo brečet. Řekl, že se prostě dostal do nějaké rvačky, ale že se o tom nechce jako vůbec bavit a zavřel se do pokoje. A jsou právě jako teorie o tom, to pak říkala i tahle kamarádka, že je možnost, že zmlátí tě prostě 17-letý kluk a dvě malý holky, takže se třeba jako styděl, což by jako samozřejmě nemusel před těma kamarádama, ale nic víc jim prostě neřekl. Pokud jde o tu bandu šmejdů, tak ti se tam pořád potulovali a byli strašně naštvaní. Jako strašně byli naštvaní, že ten borec jim utekl. A tak zavolali Davidovi, který byl pryč s tím kamarádem Seanem, jak tam chillovali v té no factory, jak se to jmenuje? Fabrice. No, ano. Z té staré fabrice. A teď si mu ten Sean začal jako stěžovat, co se stalo. Takže jako bratranče, hele, stál jsem tady před restaurací a nějaký zmetek do mě jako buchl a byl jako agresivní. Prostě to vyhypoval úplně někde, kde to nemuselo být. A musíme mít furt na paměti, že to byly děcka, které byly totálně ožralí a totálně sjetý, jo, takže kdo ví, co se jim v té palici honilo. Takže mu vysvětlil tu situaci, že se prali, že ten chlap utekl a že chce, aby se všichni sešli a nějak to jako vyřešili. Takže si dali sraz přímo před tou restaurací, kde byla ta rvačka. A když se potkali, tak ten David viděl, že ten jeho bratranec je fakt naštvaný a začal to štvat i toho Davida. A měl prostě pocit, že toho bratrance musí ochránit a musí se ho zastat a musí ho pomstít. O tom Polákovi teda nevěděli vůbec nic, jen to, že je plešatý, nevěděli jméno, nevěděli, kde bydlí, prostě vůbec nic. Okolo 6:30 večer se ale rozhodli, že půjdou procházet ulice toho města, budou se ptát lidí a pokusí se toho Paula najít. Ten David byl během toho jak v běsu, protože kupal do aut, kupal do značek, třepal se značkama, v kapse měl šroubovák, tím šroubovákem dělal, škrábal auta, zazval popelnice, furt tam něco vyřvával. No a nakonec, já jsem se nikde nedočetla, jakým způsobem se k tomu dostali, oni nakonec zjistili, kde ten Paul bydlí. Ne, já jsem do poslední chvíle tak říkám, ne, pane bože, ho přece nemůžu najít, oni to našli. Bude dobrý. Já si myslím, že se museli někoho zeptat. Ne. No, takže to zjistili a oni se stoupli před ten dům a začali řvát, ať vyleze ven. Ne, to nechceš, jo, pane bože. Pojď si to vyřídit, ty sráči, všecko, co ty, jo, začali na něho řvát a... Toho si všimli ti spolubydlící. Byli dva, Kamila a Marius, a ten Paul byl prej naprosto v háji, že začal jako fakt panikařit, dokonce se jako rozplakal a potom se v něm probrala nějaká možnost a řekl, že se tomu postaví jako chlap, že přece na mě tady nebude 17-letý děcko řvát. Tak se rozhodl, že se jim postaví. Ne, proč nezavolal policajty? Já to taky nechápu.
I 17letý dítě na tebe může vytáhnout nůž, přece tomu se neubráníš. Já jsem to brala jako vrchem spodem, že jsem si to taky říkala a pak jsem si jako ve své hlavě jako uvědomila, že třeba kdyby mě stálo 16letý děcko jako před domem, tak ve mně by byla nějaká moje jako hrdost, že si to vyřeším sama, že přece banda děcek nic neudělá. No ale furt jich je tam víc než tebe, víš, jako... No byla to hrozná chyba, byla to strašná chyba, protože jak vyběhli ven, tak ten Paul v tom afektu. Známe to všichni, třeba si představte, že jste v zahraničí, někdo vás naštve, tak já vždycky spustím česky. Jo, v tom afektu prostě přepnu na tu češtinu, ať jsem v zahraničí nebo nejsem. A ten Pol na ně začal křičet polsky, což je strašně naštvalo. Oni tam ještě právě měli nějaký různý narážky na to, že to je jako Polák a že to je Pavel a podobný keci. A když ten na ně začal řvát, tak ten David popadl ten šroubovák, co měl v té kapse a zaútočil na toho Pola. A David teda Paulovi zasadil ránu přímo do hlavy, konkrétně ho bodl dvakrát do levého spánku a prosím vás, ty rány byly tak silný, že prorazil lebku až do mozku. Jako tak silný byly. Ten Paul upadl na zem, začal prej nelidsky křičet bolestí, ale bohužel to nebyl ještě konec, protože k tomu zmrzačenému Paulovi přistoupil ten Davidův kamarád, ten Sean. Začal do něj kopat a... Ona tam celou dobu s ním byla ta Kamila, jo, že si řekla, hele, nepůjdeš tam sám, já tam půjdu s tebou a ona u toho byla, přímo u toho útoku a když viděla, co se děje, ono se to prý fakt jako událo v momentě třeba půl minuty, že to byl strašný fofr. Takže ta Kamila samozřejmě utekla zpátky na zahradu, kde se schovala a to všechno viděl ode dveří Marius, takže se rozhodl, že tomu kamarádovi samozřejmě pomůže, že ho tam nenechá takhle jako umřít a začal ho bránit. Ale prý se nepostavil jako těm útočníkům, že fakt jenom kryl jako tělem toho svého kamaráda, že nechtěl žádný konflikt, že ba naopak, hele, v pohodě a chtěl jenom prostě pomoct tomu Paulovi, jenže se z něho stal bohužel nový cíl. Davida to samozřejmě, ho samozřejmě naštvalo, popadl šroubovák znovu a i Mariusovi zasadil jednu ránu přímo do spánku. Celá tady ta akce, jak s Mariusem, tak s Davidem, jak s Paulem, tak trvala prý fakt jako jednu minutu. V ten moment ta kamarádka Kamila se probrala z toho šoku, utíkala pro telefon, okamžitě zavolala jak policii, tak záchranku. Ta banda okamžitě utekla samozřejmě z toho místa. A když dojela ta záchranka na místo, tak oba byli bezvědomí, byli naživu, ale po převozu do nemocnice tak byli v kómatu několik dní a nakonec teda oba zraněním podlehli. Ta policie začala případ vyšetřovat a netrvalo to dlouho a celou partu našli a všichni museli na výslech. A David Karen šel teda k výslechu první a během toho výslechu tak neustále tvrdil, že nic neudělal, že s tím nemá absolutně nic společného a dokonce to ten sráč hodil na svého kamaráda Seana, jo, že to všechno udělal on. Což se policii nezdálo a věděli, že ten Sean byl jako součástí toho útoku, ale byli přesvědčení, že šroubovák použil ten David. Nicméně, pokud jde o výslech toho Seana, tak ten zase tvrdil úplně jiný věci, ale totální blbosti, že prý šlo úplně o jinou partu kamarádů, že si jako spletli a policii teda došlo, že z nich asi nic kloudného nedostanou, vyslýchali i ty holky, ale ty výpovědi se naprosto jako rozcházely, že jim byli taky blbci, že se ani nedokázali jako dohodnout, že budou lhát jako stejně. A tak se ta policie rozhodla, že jim začnou prověřovat telefony. A chtěli teda zkontrolovat jejich SMSky, které si mezi sebou psali a narazili teda na zprávy. Jako celkem zajímavý, protože jedna z těch holek tak si pustila celkem pusu na špacír a psala tady vlastně o tom incidentu skoro všem a měla potřebu to hrozně jako řešit po těch SMSkách s těma ostatníma a já tady mám ty SMSky, jo. Že třeba ona napsala Davidovi, jo. Právě jsem to četla ve zprávách, oh shit. A on na to, ty krávo blbá, smaž tuhle zprávu a sežen si nový číslo. A ona, proč? A on, kdyby se tě ptali na tvoje telefonní číslo. A ona, haha, nemůžu tomu uvěřit, šílená noc. Vysmátý smajlíky a takový to XOXO, jakože pusinky a obětí. On jí na to napsal, ať drží hubu, ať už o tom nepíše. A ona vůbec jako nechápala. Ty kráso. On jí napsal, ať drží hubu, ať o tom nepíše. A tohle to byla terénná komunikace. A policie pak našla ještě jednu zprávu, kde měla napsaný konkrétně tohle, jo. Přemýšlela jsem a mohli bychom říct, že jsme hlídali děti, protože my dva jsme jediní, kteří nemají alibi. Tady tu zprávu měla v konceptech, ona to tomu Davidovi nikdy neposlala, ale uložila si ji. Těch inkrimitujících textovek bylo mnohem víc, protože ta holka si napsala jenom s Davidem, ale psala si i s Seanem
A Sean té holce doslova napsal, probíhala nějaká komunikace a pak tam pokračuje ta SMSka. To není žádný problém, ten chlápek měl chcípnout. Řekni Davidovi, ať mi zavolá co nejdřív. Taky jí napsal, že spálil všechno svoje oblečení, protože by na něm mohla být krev. A ona ze všeho byla jako strašně vyjevená, jakože jo, ty proč to spálil? Frérka byla trošku lumen, mám jako pocit. Total. A tady tyhle ty textovky tak si psali během toho, co ti dva byli ještě v nemocnici a byli v koumatu. Mm-hmm. A ta banda se samozřejmě bála, že to jako přežijou a že je prásknou. Takže jako z toho byli byli z toho nervózní. A navíc teda policie zjistila ještě jednu šílenou věc, že prolustrovali si toho Shona a zjistili, že má prosím vás, to nepochopíte. V 18 letech má u policie 75 záznamů. Ne, ne. Jak to chceš zvládnout? 75 záznamů v 18 letech. Tam tarará. Takže ještě furt běhal na svobodě, vy? Nechápu. Takže žádný svatoušek. Dokonce měl na krku podmínku. No tak perfektně. On zaplatil kauci a byl na podmínku, takže skvělý. A jdeš jako zmlátit Freda, chápeš tímhle? Samozřejmě. Oni byli všichni promovaní inženýři trošku, jo, no. Pocit. Ty kráso. Tady potom, co si teda policie tohle všechno přečetla, tak jim bylo jasný, o co jde. Navíc měli i teda důkazy, vyslechli i svědky a po prověření místa činu tak měli představu, co se zhruba ten večer stalo. Navíc tam měli tu Kamilu, která všechno viděla. Celou tu partu si teda předvolali znovu k výslechu, kde konfrontovali se všemi důkazy, co mají. No a v ten moment všichni byli jako doslova podělaní s prominutím a ke všemu se přiznali. Začali jako brečet a všechno se to z nich sypalo. Co se týče soudu, tak ten začal o 2 roky později a ten David u toho soudu začal tvrdit, protože samozřejmě vás zajímají jako motiv, proč si něco takového udělal. A ten David začal u soudu tvrdit, že muže zabil proto, protože bránil svého otce, protože ho prý Paul pobodal u obchodu, což se jako nikdy nestalo. On toho otce nepobodal, ba naopak otec napadl chudáka Paula. Nebyla to pravda a bylo teda evidentní, že se snaží vymyslet nějaký důvod, jako proč to udělal, samozřejmě chtěl taky nižší trest. Nakonec se teda k té vraždě nedoznal, ale doznal se k napadení a k neúmyslnému usmrcení a prý byl teda do celé tady té situace vyprovokován, takže on je ten chudák a díky bohu mu to nikdo nesežral a David byl teda odsouzen na doživotí a později se teda prý David omluvil pozůstalým, ale prosím vás, poslal dopisy po svých právnicích. Mm-hmm. Chvilka napětí. Že jsou nějaký papíry, to jsou všechny moje tam ty? Tady hledáme tady nějaký update pro vás, co nevidíte. Jo, já se... Není to mezi těma, nemohlo se... Už to mám, mě tady totiž chyběly papíry, abyste věděli, já jsem to tady blbě posunula. Takže byl odsouzen na doživotí. Po 10 letech, tak ten David dostal na jeden den propustku, kdy mohl navštívit svoji rodinu, což samozřejmě média hrozně zajímalo. A všichni se báli, když takového člověka vypustili ven. Nic se nestalo, byl na jeden den, teď už zase sedí za katrem na doživotí. A trvalo mi teda, než jsem zjistila, jak to skončilo s Seanem, protože ti ostatní samozřejmě odešli s nějakou podmínkou, protože ty holky jako tam jenom přihlíželi, oni se na tom nepodíleli. Tak co se týče toho Seana, tak ten si odseděl 4 roky za napadení. Ale pozor, v roce 2019 se objevil opět na scéně, protože se vloupal do domu nějakých mladých manželů. Oni byli zrovna pryč tu dobu. On je vykradl, ukradl jim auto, ale policie to ještě ten den zjistila, nebo respektive ten večer. A proběhla obrovská honička, kde ho honili. No a on se po cestě v tom autě vyboural. A oni v autě našli ty kradené věci z toho domu. A v ten moment, prosím vás, měl na triku přes 80 záznamů. Šone, ty jsi dement. Já jsem jenom chtěla říct, že to se stalo v únoru 2008, ta dvojnásobná vražda. O 2 roky později byl vlastně ten soud, takže v roce 2010, on si odseděl 4 roky, takže v roce 2014 ho pustili a v roce 2019 už zase takhle blbnul, jo. Takže ho samozřejmě zatkli a teď momentálně čeká na soud a asi už jen tak z toho neodejde, z toho vězeníčka, protože toho má bohužel Sean na triku mnohem víc. Pane bože. Já nechápu, co to je za partu lidí tohle.
že vůbec jako jsou, je možný, jako že jsou na svobodě, veď, když mají takových jako záznamů, pro boha. Já si přece myslím, že když už tam máš jako určitý jako počet, tak je to... To asi byly jako, jako drobotiny, jo, ale... Ale stejně, vy. Ale chápeš, jak to si stihnout. Kdybych čorovala banánky v čokoládě, jako v sámošce, tak... Dělaj se ještě, abych si je dala. Dělaj, já mám moc ráda, kupuje every week. No to je to. Ale já se teda musím přiznat, že je mi z toho hrozně ousko. Je, z toho, no. Jakože tohle je přesně taky ten moment, kdy jdete jako na nákup a tohle se přesně stane. A opět je to potvrzení toho, že to hrdinství se nevyplácí. Radši se na to vykašlete, zavolejte prostě policajty. A jděte od toho, protože tohle je přesně ono. Nikdy nevíte, ano, nějaký šrobovák v kapse. Přesně, já bych si z toho vzala po naučení, přesně. I když na vás, někdo na vás bude pokřikovat, mně se třeba několikrát stalo, že jsem byla v nějakých místech ve městě, kde jsem asi neměla být, někdo na mě začal pokřikovat a úplně jsem si říkala, Báro, buď ticho, nikdy nevíš, co ten člověk má u sebe, nikdy nevíš. Takže pokud by se tohle stalo, tak nedělejme radši hrdiny a vyřešit to s tou policií, to je podle mě... Protože přesně jak říkáš, tam nikdy nevíš, jestli ten magor má v té ruce šroubovák. Takhle, pokud máte u sebe třeba střelnou zbraň, tak když na vás vytáhne šroubovák, tak se mu asi jako vysmějete, že na vás táhne šroubovák. Samozřejmě to je jako jiný případ, ale to asi většina z nás jako nemá. A tak to je jako takový ty videa, kde někoho vyfakuješ za volantem. Pak zastavíte vedle sebe na červený a on tě vytáhne z auta, že jo? Tak nikdy nevíš, jako ukazuješ fakáče. Tak to je přesně ten samý případ. No. Tak prosím vás, radši se nám na to vykašlete, ať zůstanete na svobodě a naživu, jo? Přesně tak. Nedělám hrdiny. Šroubovákem do spánku. No, hele, já jsem si takhle u toho šahala na ten jako spánek, no. Že to je, mě z toho bylo hrozně zlé a že to byla taková síla, že ti to do prčic prorazí lebku až do mozku. A hlavně chudák, něho bylo nejvíc vlastně líto i to, že prostě žil. Víš, že kdyby ho to zabilo na místě, ale on chudák se tam svíjel v těch bolestech, popisoval to ta jeho kamarádka, která, a vidíš svého kamaráda, který ty vole, pardon, za to ty vole, to mě úplně ujelo, tam leží na zemi s šroubovákem jako v hlavě, to je prostě strašný. A největší srabárna, jakože na tebe vytáhne šroubovák, pane bože. No a ten právě mimochodem našel v té továrně, kde byl s tím Seanem. No, tak tohle bylo teda ale těžký. To bylo, no. Ale je to varování pro nás všechny. Tak vezměme si z toho to, co si z toho vzít máme. Přesně tak. Tak děkujeme, že jste s náma i dneska byli. My i náš vánoční jelen vám děkujeme. Mějte se nám krásně, nakupujte hezký dárky, užívejte předvánoční čas a budeme rádi za každý odběr a like a samozřejmě zůstaňte na svobodě a takhle mále hezký profil. Budeme ho příště mít takhle z profilu. Jako zepředu dobrý, ale koukejte. A ta prdelka. A ta prdelka s tím otázkem. Tak se nám mějte krásně. Pa, pa, pa. Pa, pa, pa.